Lo que tú quieras, bailame en el tubo suave. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo suave. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo suave. Dámy a pánové, zdraví vás 13. mudec u pokračování Genshinu Impact. Tak, my se nejdřív doděláme eventíček. Pěkně v klidu, tak, my potřebujeme, jo. Pak jsou ty koule tady. Jedna. Tak, máme další. Máme druhá a ještě třetí. Tak. Žádný stres. Tak. Myslím, že byla někde tamhle vzadu, pokud se nepletu. Tak. Budeš. Tak. Kdeže jsem? Od ty modrý. Tak někde tady. Ne, kousek vejš, to jsem trošku mysnul. Tady neprotahuj se. Jas tady. Jo. Jsem trefil. Tak. Máme další. Až tamhle u stromu. To je velice zajímavé. No, kolik? Já vlastně nemůžu to bágu. Já mám eventíček, tak. A já jsem u té růžový, jako. No, ty fialový, tady, tak. Takže já jsem někde tady. Doufám, že jo. Kousek. To mysnu. Takže to bude někde tady. Tak. Tak, ale... Pak nevíme, na jaký quest půjdeme, ale určitě nějaký Finazu mě, aby jsme tu Finazu... Ježíš, ani nevím. Jo, ne, u ty zelený. Tady. Dobře, já. Tohle jsme dali na první pokus. Byli first try. Tak. Protože... Tak. V tuhle kouli. Jo. To je taky pěkný hvězdy, jakoby. Vezmu nanou teďka. Sice běhá zvláštně. Ty malý čipy ty vždycky běhají tím způsobem. Jo. A teď to nakalibrovat. Mapičku. To je kalibrace mapy, jenom když tak. Když jste nikdo nevěděl. A o to jsem tady já, ne? Abych vám to vysvětlil, tak. Takže já jsem někde mezi tou růžovou a modrou. Takže někde tady.
To tady? Někde? V těch ruinách. Nebo v ruinách. Jo, ale dalo by se to tak taky říct, že to jsou taky ruiny, jakoby. Ano. No jako je, jakoby, jako Kiki, jo, ale jakoby v japonštině se jmenuje Nana. Jenom mezi náma. Jsem mysnul. Dobrý jsem. Přesně do černýho. Ano. Jdeme no. Musí se teďka protahovat. Ty čipy, jo, moje. Tak, já jsem podle mě na konci těch je. Někde tady? Ještě kousek vejš. Kousek vejš. Jo. Ale byla to těsnotka teďka. Tak. Na odměničku, co ty? Čtyři koule, aha. Tak tohle to bude jako docela velký. Pokud jste dívali se koukali na Twitchi, tak tam jsem se s tím docela trápil. Já jsem se s tím včera večer, když jsem přišel z práce. To je kolem 11. Plus minus, jsem se s tím trápil ty vole fakt jako dlouho. S tím. Jako ne s těma koulema, ale s tím, abych to jako fakt trefil, kde jako jsem, jako. Tak doufám, že se s tím nebudu trápit i tady. To by bylo docela nemilé. Kde jsou ty koule? Jsem co slepej. Já tady. Aha, já ji neviděl, já jsem idiot. Ještě jednu, takže ta bude nejspíš někde tady, ne? Ne. Tamhle. Aha. Jsem si jaksi nevšim. Tak. Runano. Tak je hodná holka. A teď kalibrace, no. Takže já jsem... Tady máme zelenou. Tady tu růžovo-fialovou. Takže jsem něco mezi tím, takže to bude asi někde tady. Hezký. První pokus. Cože? Počkat, tady máme jakoby takovýhle oblouček. Takže budeme hledat to oblouček v mapě. O kousek odsaď, takže tady je. Doufám, že jo. Jo, dobře. Teďka tu třetí část. To je tu poslední. Jo. To je u toho stromu. Ale úplně u toho stromu to úplně není.
Je to mezi tou zlatou. Ty zlatý kousky. Mysnul. To znamená, že to bude někde tady. Jo, dobré. To je já. Tak. Máme to tady pěkně v klidu. Co tam mlátíš? Jsi normální? Co? Jo. Jsme ten eventíček dokončili. A já jsem prostě skvělý. Pochvalte mě. A mi se tohle nelíbí. Taková, já nevím, taková... Já ti nevím. Taková prohnaná. Vypadá jako prohnaně, jako, už jakoby od pohledu. Sice je to rytířka, neříkám. To je ani tady ten moc a tak. Pořádek, jako většina rytířů se o to snaží. Ale vůbec se mi nelíbí. Tak, ale líbit se mi ani nemusí, jo, tak. Oh. No to máme svouknutý. Rovnou skočíme pro 20. A ještě můžeme skočit za Ember, pěkně. Za Ember. Ano. Na. Oh. Počkej, já už jsem i vyšší. Oh. Oh, tady dostanu ten. Oh shit. A to vlastně budu muset udělat ascentránka, ale to budu muset být postavit fakt hodně jako už to. Tak. Tak. Kdybychom mohli něco ukuchtit, pak skočíme za to MP. Ona je tady! Co to tady dělá? 今から出発するところだよ。サラさん、どうしたの？ごめんなさい。 Počkej, není to snad vole nějaký quest, že ne? お店のオーダーがあまりにも多くて、ちょっと困ってて、今もまた変なオーダーが来たんです。それでパーティー用のお料理を準備することに。Jo, to byl nějaký quest. Jo, teďka ti pomáhat, ale nebudu. No, to chtět. Tak. O, těch máme těch moc, těch taky ne. Je dobrý hlavně, že máme tyhle těch jako hodně, jo, to je důležitý. No to bychom měli nějakou tu mouku. Tady toho moc máme. Jo, to máme nový, ale to nemáme zase mouku. No to zase nemáme rýžu. No. Co ukuchíme? Je potřeba to... Ježiš, já nemám ty šišky. To je nemilé, to je nemilé. Tak, napejt tečně. Takhle nemůžu. Tak.
To máme už tolik. No tak no, vytočíme. No legendárku nedostaneme. A když jsme ji dostali, tak bychom nedostaneme gajantku. Máme teďka negajantovanou. Takže... Ježiši, tenhle ten! Cimpulín. Ještě jsem z tohle Cimpulína. Jako mám asi ten na plus jedničce, ale... Tak. Ano. Co to teďka bylo? Tak, podíváme, jestli můžeme... Máme něco u tebe, kamaráde? No, máme. Tohle. Sice nevím, co je. To je dobrý. Zatím. Dobře, tak. Teďka můžeme zamířit do... No ještě za to Ember vlastně. Kde je ta čipéja? Ježiši, Nano, nelez po tom stromě. Co máš s tím stromem? Ježiši, co děláš? Tak to jako ne. Musel koksej teďka. Tady je tuhličanda. Tak to jo, tuhličandy máme rádi. Ano, Ember. Ember, ježiš, co jsem to řekl, bych si měl za to nafackovat, koksej. Tak. Kde je ta děvčina? Bude tady, jo. Tam se nedostaneš, ty nemáš píče, ne? Tak, to jsme měli Ember. Ale to už máme. Tak, dostali 50 pěkně. Tak, a teďka můžeme do ty Inazumy. Konečně. To by bylo dobrý, vylepšit trošku postavy, ale to necháme na příští video možná. Ano, kokře. Ano. Tak. Tady padají ty blesky furt. No, takže opatrně. Tady máme materiálky. Na postavu, myslím, že to je na Kazuyu a potom ještě na Miko. A jáme Mizuki. Ale předtím, než půjdeme na ten questík, si budeme vybírat tamhle tu tuhličandu. Si vezmu, děkuji moc krát, bylo mi potěšením. Vezmu.
Ale přestan tady po mě střílet. Tou kuší. Stejně to k ničemu. Ani to neskoušej, kamaráde. Tak. Je hodnej kluk. Ale ty blesky, to se mi fakt jako nelíbí. Jo, dámy a pánové, já ještě jsem chtěl říct. Ne, to jsem nechtěl máčknout. No tak. Opa. Tak tady je pak ostrov. Tady jsou asi 2 ostrovy. A ty, to bude potom, to je jako dlouhý questíček. Dlouhý questíčky, teda. Jsou dlouhý, velký. A ty jsou jako pěkný odměny. Pak mohli udělat někdy. Až si to odhalíme, tak. Ale to myslím, že musíme potom za Katarin. Tak. Musíme tamhle. To ne, tohleto. To mi nejde, ty pucle. Taky pucle, jakoby. Co to jako takzvaně říká, jo. Ježiši Kriste, koksej. Ne, to mají chyba, no, ale... Malou staminu. Není jako na Twitchi, jako. Máme fakt jako už jako pěkně mastnou staminu. Tam už to vydrží díl ta staminka, no. Rozdíl. Jo, to budu potřebovat asi lisu. Někoho, kdo dokáže házet ty elektro 1-2. A pokud se nepletu, tady, tady i, jsme rychle. A tady. Jo. Potřebuji dát do hajzlu tu obranu Šmejdovi. Fialovou, jak má pod tím healthbarem. Ne, co si ty vole, westernkový bojovník nebo co? To je hajzl. Ha, tomu se tu nevyhlo, co, kamaráde? Já ti ukážu. No takhle asi ti ukážu. To já komu moc neberu. Padni od něho tady. No tak, co děláš? Tak. Trošku healneme. Postavit pěkně, tak. Jak se ti líbí? Zmražení, ty hajzl. Tak. Co tady zkoušíš? A tak se mi... Haha! Akrát. Počkej. Neskoušej! Tak. Ne! Ne. Ježiš, on má se tu obranu. Tak, aj dole. Prevít jeden! Já tepej. Jaký divný, ne? ここで調査してたんだね。ちょうど物資を前線まで運んで、今この近くの脅威を片付けようと。
Měl by si jít lehnout. お前なんか変だぞ。大丈夫大丈夫。多分この前海に出た時に体が冷えたんだ。ここを通りかかった時ちょうど島に上陸して調査してる人がいるって聞いてね、見に行ったんだよ。万が一危険にでも遭っていたら僕が英雄に。ペッペ、そうでもここは魔人。ほらあれがオロバシの残り。うわー、あんなにでっかい蛇の骨見ただけで。今の渡積島がある。僕たちの先祖はそれで雷電将軍が直接出向く。無双人そうでも魔人戦争は非常に苛烈なもので、ヤシオリ島はそのせいでオロバシが死んでからオロバシが文明を滅ぼそうとする。そして今僕は先に戻り、君たちは早心配しね。 Měl by si jít lehnout, kámo. まさかって戻ってここに。No. Máme tam koksejku naší. Tak by to chtěl fakt jako někoho místo Ember potom, no. Byla by jako skvělá hůta, ta by byla jako perfektní, dámy a pánové, ale... Ta... Bude až někdy, vole, mezi listopadem a prosincem, nebo mezi listopadem a říjnem přelomu, většinou. Bývá, ale v loni nebyla. To mě jako fakt jako štvalo. Místo toho byla tak nejv. Jo, papánek. Je tady za kokomy. Dámy páne, my si uděláme nejdřív jakoby hlavní dělo linku a pak si budeme dělat ty vedlejší questíky. No tady je. ここみ戻ってきたぞー。って何かあったの？この異常が発生。まだ完全にはとここみゴール。近頃抵抗軍の一部兵士たちに彼らを問い詰めたら、そいつらはみんな負けん。道理で近頃のゴロほとんどの奴らは差し出すことを拒んでいる。これを知っているのですか？ということはしかしいいえ、考え近頃異常が起きた。待った早く見に行こう。 Jo, to jsou zase Fatujové tady vlastně, já jsem na ně zapomněl. Tady je ta válka frakcí mezi Shogunátem a Kokomi. A do toho ještě jsou ty... Vole, Fatujové tady, otravní. A ty jsou jako fakt jako hodně... Jako, oni se dělí na dva tábory, ty Fatujové. Oni nejsou zlí, ale ani dobrý. Prostě se vydali prostě svou vlastní cestou. Ale nechtějí, ale chtějí prostě, abych to řekl. Být ty, kteří prostě jsou na vrchol potravního řetězce, dalo by se to říct. Někde má být kouli. Jo, to bude tady dole. Tady jo. Jo. No takhle to nevím. Jo, byl. Za Tepej. Tepej. Taky klasický japonský jméno. Kdybyste to tak vzali, tak jakoby... Inazuma, to je spíš taky Japonsko. Malý, jakoby. Liyue, to je spíš taková ta Čína. A Mondstadt, k čemu bych asi hodil ten Mondstadt? To nevím. Nějaká ta evropská prostě... Evropský nějaký ten stát, bych to přirovnal. Fontán, to bych asi... Tam teprve půjdeme. Jdeme k Francii. Notkraj, to nevím k čemu. A... Jo, tady jsme ještě nebyli. Jo, to je tato část, to je...
Já to řekl, co to je. Na plan, ten bych přirovnal spíš taky Indii, jako by se dalo říct. A kde je to pej? Jestli hochu, chlapče. A tady. ああ、君たちか。ちょっと待ってね。今立つから。ん Nějaké stáhnou, ne, ty vole. ああ、まだ船に乗って爆もっと強くならないと。強くなれば、もっとたくさんのことがいつからだろう。彼らからこれをもらまるで神の目。邪眼？神の目と何が違うの？お、そうだったのか。ここ数日、以前ははあ。 Budu muset nějak pomoct. 君に Mu. 追いつけたと思ったのにやっぱり僕は神の眼差しを受けられなかったんだね。一つ君に頼めるかな。 Já ti pomůžu. 僕たちの回復ができたら A ty hlavně odpočívej, jo, kamaráde. それで一緒に来てさ。 Když on není až tak jako důležitý, で jo. 表情してるんだ相棒。大丈夫。 Není tak důležitý jako 少 to. し休むだけだから。少し休めばきっと良くなる。 Ten fatuj. Ale který fatuj za to může? Tentokrát. Potkali jsme Signaly a Childa. 鉄平の容体はすでに軍にあるすべてのほとんどの人に生命力ですが、三宮様、ただ兵士この件はあなたこのような一大事が起これば何かお考えはありますか？いけません。鎖国令は未だこれほど莫大な彼らを阻止するためにあなたにそのような危険を冒させるわけにはい。三宮様、 Já vím, že jsem hledaný celý Inazumě はい。 šogunátem. 摂取これらの条件、私はあなたを、私たちは多くの戦友を失ってきました。 Neprozraju, neboj. その邪眼工場に行くのか？本気なのか？もう少し考えてみても。わかった。 To zvládneme. Máme, je to silná holka, hotaj. Tak, ono to je... Oh shit, to je takhle daleko? To je potom. Nějak prchlavo, že? Špatný počasíčko. Jo, to. Tak, je koule. Je ta kula. No tak já i v tom, to já nemám, nevím kde je ten píčus elektrický. A to je jedno. Nejdřív potřebujeme najít... No tady je jeden dunk, ale tady prší, takže to teďka neudělám, když tady přijde. Ale ta koule jako je docela jako dost vysoko. To nevadí. Já se vezmu ten elektrický tamhle, mohl bych se k tomu dostat, ne? Ne? Jo, samozřejmě, že jo. Tak. Tady jak se máme prostor, tak tady se tam dostanu, ale nejdřív. Co je tohle? Já si nevím, co tady je. Vezmu si tohle určitě. Jo, oni tam mají sice trhu, ale to si můžu dělat potom. Já vím, že Cox, že Kinana má 50 teprve.
O, mám ty postoje hodně nevyvážený, no. Postičky na mě. Ty šmejdi fatujský. 行け風神ふっはっ消えるんだ Tak si to užijte. Jo, stačí oběhnout. Kojena, to jsem nestihl oběhnout. Já jsem se běhnul to tím jeho janám. Naštěstí tady nikde nemá heale, já. Čo jde? Hehehe. 風と共に去れ Kojena. ウサギ伯爵諸行無常我が名は戸枠神君なり Ne! Oni se teleportujou, to je ty šmejdi. Fakt já je fakt jako nemám já, co se teleportujou. Když to dělám já, tak mi to nevadí, jako jo. No tady mám jako nejsilnější, no. Hajzl. Na to máme jenom jedno. No, musíme se, abychom otevřeli ty dveře, tu pečeť jakoby. Teda další dvě. これが茶碗を作る材料か消化骨髄がこんなに道理で見覚えあると思ったぜ待てよこの消化骨髄離島から輸送されたものなんじゃないかまさか勘定奉行が No tak stávej! Kdo to po mně? Ty zmetku. Dělá, jak mi mohl? Vole. A dost, ty zmede zase. A dost. Tak teď, teď mě naseli. Tak vážně. Šmej. Jo, ještě bych jí mohl healenout. A jich moc nemám. Jak to? Tak. Musíme počkat. Nejdřív tebe. A pojď. Ty netopíři zasený. Ono, když je zabijete, tak musíte zabít jí, protože ona vždycky dokáže obnovit. Bestie, hnusná. Fatujská. A dost. Kde je? Ještě ty čubino. Tak. Upálím. Pak jako ty vaše teleporty. Ty bych zakázal, vážně. Ty vole! Fakt ta elektrická... Jo, dobře, už je dále. Kojina fix, já potřebuji healenout.
Ještě 10 sekund. Tak počkej. Já to musím jilnout. Hlavně ho taju. To mi přeje všeho nahrávání. 我が剣よ影に従え瞬く間にはっはっや Tady v koutě, hlídej. 行け Nikam se teleportovat nebudeš. 行けはっはっ逃がさない風神 Mít tak no já jsem se měl si barbaru, no, mít to nádherně. Na té ty šmejdy fakt jako hodně účinná. 風と共に去れ Hajzlo jeden. Já musím zabít, já si to nebudu moci vzít. On už se z toho dostal. Hajzle. Já tady to. Tak. Ještě ne? Můžu MB? Jo, ještě šípy. しっかり観察しろよ当たったらおしまいだ Jo, a jak se tam jako asi jako dostat? Jo, takhle. Tak, pečet ještě na. Ale já musím healnout Emperor. Samozřejmě Otaru, Nanu a Koksej. Tak. 侵入者発見執行官様の邪魔はさせない生きてここから出られると思うなよ Idioti! Debile. Přestaňte dělat kraviny, ty vole. A dost. A mi takhle? Tak chceš? 開け宣言せよ戻れ Slabý vůči ledu, tenhle ten. Nebo kryju, takzvaně. Ježiš, další, ty vole. No tak, teď se. Dokud nemají tu obranu. Ten modo dřív, než bude mít tu obranu. 百発百中風神 Šmá se furt přemysťuje. Aha. Ježíš, vypadni z toho! Hotaru!
風と共に去れ。我が剣よ、影に従え。陣営 No, のごとく。kokosy, ještě moc jako vylepšenou nemám, no. はあ、 Musím pak ty postavy fakt jako vylepšit. 瞬く間に。Třeba zítra bychom mohli vylepšovat postavy. 逃がさない。陣営のごとく。はっ。 Myslím, že když mě uvězníš v krystalu, že mi to jako... Ty vaše teleporty, vážně. To je právě že nejhorší ty teleporty v téhle hře. Dejme tomu, že chcete použít fakt jako nějaký silný útok a vy se tam teleportujou. Ve špatnou chvíli. まさか君たちがここまでたどり着くなんてね。やるじゃないか。お前はファリュイの執行官。宿女や講師たちと同じやつか？宿女？講師？まさか君がすでに僕たちの中で最も頼りない2人の同僚に会っているとはね。僕はファトゥス第6位残氷。会えて嬉しいよ、名高い旅人さん。こんな大勢で僕に何か用かな。ああ、そのことだったのか。一つ間違えていることがある。確かに僕はここにいるが、警察を執行するにあたり、ただその代理人をしているに過ぎない。 Potkali jsme třetího 死亡 fatuje. 者はもちろん他にいる。ほら、凄腕なんだろ。頑張って探してきなよ。あらら、こんな些細なことで怒っちゃったの？まさかこんな情けなくて小胆なヘナチョコだったなんてね。些細なことだって。間違ったこと言ったかな。浮世では人の命なんて雑草と同じなのさ。茶眼がなくても彼らは死んでいただろう。少なくとも茶眼は彼らの願いを叶える機会を授けたんだ。メガリレーがどんな価値を持っているのか君たちにわかるかい？これを実現するのにかなりの力を費やしたのは僕たちにとって有益なことだからさ。 Jo, aby fatuje そ měli して今その結 vision. 果を見てみると、すべて価値のあるものだということが改めてはほんの少しの代価で。メガリレーは稲妻の外側はとても強固に見えるけど、内側は永遠は抵抗軍にいる君の友達のように、どんなに努力、水中の泡のよう失えば失う。おい、落ち着け。なんかな。 Co? Ty zbabilče. それだ。イカレ、フンヌしろ。この工場にある魔人のエウサにとってフンヌは最高の餌。どうしたんだよ。しっかりしろ。わらわの後に繰り返すんじゃ。あーん、ほれ早く。ほう、すぐにわらわが分かったということ。 Moje Miko. のことで Moje 地面 drahocená に Jajemiko. わっぱをだって人間に Moje oblíbená postava もっと人 z Elektra. おいら、なるかみを Nejlepší prostě elektropostava podle mě. でなければやはり頭に何らかの A ještě když je 支障をきたしてい kitsune, るかもしれぬな。 to se mi líbí ještě víc. どうは言ってもそれほどかしこまる必要はない。汝は今まだ邪眼のことについて考えている。そうじゃな。安心せい。すでにあの Vidíte ty její ouška krásný. 機関があの残氷というもの。はあ、産後の宮こ厄介。これを汝に伝えたのは安心させるため。汝あやつにあったな。
わらわが言っているのはその人形ではなく彼女に会ったのかと聞いておる。そう、自我を維持するため一心浄土で無限の瞑想を続け、その名はエイ。エイ。それって儀式に、つまりあの時変わったのは、あれこそこの国のエイ。肉体はや精神は守じゃあ一心浄自我の世界に閉じ込む。それがエイが模索した永遠モラクスのことか。もう久しく会っておらぬ。でもライデン将軍のやり方じゃがあやつの言う永遠つまるところ、汝とわらわは汝はメガリレ、そしてここがそれがお前の言葉で説得し、理解が早いな。まだ自分が特別なあやつは汝に他のやつはあの永遠の信徒が自我を汝の存在はHmm. あれ、もう行くの。対ライデン将軍特訓。 Ono bude trénovat přímo Miko. 特別に用意したんじゃ。Jo, Miko, to je skvělá. Je dlouholetá kamarádka Shogun na Raidena a navíc, ještě tady mám jeden. Tak. Shogun a Ei je jakoby jedna jakoby mají jedno tělo, ale se jakoby, co se týká osobnosti, každá jiná, jo. A nemám. Co? Jo, tady ta potvoje. Ona nás bude teďka trénovat, takže bychom mohli nejdřív semka. Ty vezmu. Vidím tam ty 3 koule. A ještě to jsem něco viděl. Jo, tohleto, ale to já nevím jestli... Já to nemám, kueňa fix! Ještě to nemám, ještě ne. Ale snad to někdy v budoucnu dostanu. Jdeme semka za Miko. Nevadí. Protože tyhle ty lahvičky tak musíte mít takový ten já to teďka já to tady nemám. Já to budu muset asi někde dostat v nějakým questu. Tak potom si budu potom moc vybrat jakýkoliv artefakt legendární. A ještě ani jedna postava nemá legendární, koukám. To je hezký. Tak samotná Miko nás bude trénovat. To je cool. Teď Miko, tu já mám rád, tu já mám dokonce i jako vlastně postavu, takže... Ne tady sice ne. To mám jí. Bude takovouhle. To bude nejspíš někde pod zemí. Jo, to je tady pod tím. Píše, já jdu úplně špatnou stranu. Počkej, tam je ten samuraj, ten má ty uličandu, tak to jo. Vezmeme nejdřív tu uličandu. Ani to neskoušej.
No já to ale fakt ty postavy budu muset hodně vylepšit, protože tohle je těžká bída. Pěkně už. Ty mince ty se hodí. Na Miko, na Shoguna a Kazuyu a dokonce i na Yamamitsuki Mizuki. A na Ayaku vlastně ještě. Jak to vím? Prostě to vím. Protože mám spoustu těch postav. Různě po účtech. Jo, tady začne ten trénink. ここかそこにあるライデン将軍の技が事前に技を操つの技。 Jo. Ale to nedám. Jako teďka je dobrý, že si to můžeme vybrat. Ale když jsem poprvé byl v Inazumě, tak tady to nebylo, jestli start easy challenge nebo easy hard challenge. A to se nedalo udělat. Jsem rád, že to udělali takhle, protože ten hard to nemám šanci udělat. Au! To já jsem to zapomněl. Vyhýbat. Tož. A mnoho fanoušků asi hráčů na to nadávalo. Jauj se. Na to hodně nadávalo. To asi takhle ty vývojáři udělali, aby se to dalo udělat, protože to bylo skvěle nemožné udělat. Kujňa. Ježiši, když jsem uhýbal, ne? No tak, děláš si prdel ze mě, jdi do prdele. Jdi do prdele.おう、そうじゃな。その感じ、わらわの狐お姉さん姿に気にすべき点は永遠にその時からあやつは映画一心わらわの一人よ別れを告げず全く異なわらわはこうあやつを自我の世界から引きミコ何時らにさあ雑談 Samozřejmě Paimon, to není tak jednoduchý. 逃げられないって言ったでしょ Jo. Jo, ještě se dokonce tomu vyhýbat, jasně. Slamové. No, jdi to, prdele už. Říkám ti, jdi do hajzlu. Tak, výjoneme. Nebylej. 瞬く間にウサギ伯爵セイセイルテン
消えるんだ。試合をしよう。風神、我が剣よ、影に従え。Využívat elementy proti vám. たまたまよ。 Přestaňte dělat pičoviny, hoši. 陣営のごとく。Chcete se prostě zabít. やー。いけ。ふむ。じゃあ、まあ、どそういえば、神の目をしそんなこと彼らが弱く、とにかく計画通りに行けば、おっと、いきなり No zpátky do toho šajnu. Tak to jo. Ale trénink určitě ještě není hotovej, podle mě. さて、ここで話すとしよう。汝が気になっているであろう計画を立てるに、情勢をメガリレーの発令は明らか。確かにそれメガリレーの確か。ああ、つまり現在ファデュイには、そして残念じゃあ、切り口をわらわは天天領奉行が彼女を利用すれば汝を幕府軍を率いるそやつは動くな。おたず抵抗はするなよ。おとなしく武器はっ。九条。おっと忘れたとは言う。ここで武力を行使すれば将軍八重宮司様、もしやそのお尋ねどうもと語らっていただけに過ぎぬ。お前たち探よい。 No tady na mě nemůžou. Tady se mi nemůžou ani dotknout. では八重宮司様、神社でお尋ね者をかくまうこと進化としてたとえライメガリレーは将軍、はあ、その言葉がメガリレーはそしてもそれはそうじゃ八重宮司様、私は九条家と養子あの方の無双の人たち、そんな当主が3日後じゃ宮司であるわらわはであればその時は彼女もああよいびっくりした。ところでミコ。分かりきった神の意志をじゃあ証拠を手に Hezký, hezký. To je co zase? No, v každém případě, dámy a pánové, tady bych to ukončil. Zítra se tady opět uvidíme, ale zítra budeme dělat vylepšovat postavy. Takže v případě tady pro hotel budeme dělat talenty. Tady pro MP to samý. To samý pro Nanu, ale to budeme muset ascentnout. Pěkně. Tady musím udělat bosáčka, tohle sehnat, tohle a tohle. Ano, ano. Tady pro Coxey tu musím samozřejmě taky ascentnout, ale to ještě bude na dlouho. Ale určitě budeme dělat talenty. Na to musím dělat ascentra, aby se mi udělal talenty, ty vole. No, takže ještě tady bude spoustu práce na postavách. Takže já vám děkuju za sledování tohoto videa. Dejte mi like, odběr a pěkný komentík. A prozatím se s vámi 13. modlit, tak zatím nazdar.